Boom. That's good. Dobře, Jahoda. Pěkně. Hezky. Pošli, tak, tak, a bum, ještě. Autíště, jo, musíš potřebovat, ale autí, tak. Co jiné?
Sklon tu hlavu. Ty vole, co ty je? Už vole, zabránu, na to máš zadarmo. Thank you.
Co? Pokud se 7 minut. Jo, pokud se 7 minut. Dolmanka se oblíkne. Chytá nůj. Máme kámo na za cekl lepší. Jedno, ale kdyby jsme něco udělali. I za menší věci, že tak to nevím, nevím nic. To je boule, bude boule. To říká teďka, ne? Ještě můžu letit mít půl něco. Teď už má jenom 2,5 čtyřky. Jo. Byly 4, víš? Měli 3 čtyřky, že to odpadne. Ale jsme se potom nastoupili, až jsme to docela měli, ale na 4 čtyřky. A to byl tak velký, že to byla vyhodná obtočení. Zítra byli jsme na které nocnice. Viditelný jak svině. Tak
půjde sem tu. No. Bum. Pěkně. To bude. Baby mám. Ale myslím, že takový, co má vole, ta táto tam vás spadla, tak to asi nemá. Ty pičo. Tak to měla takovou štěstí, ty Denisa. Píčo. Ale pak už jsem zavál domů celý kvíli, že jo? Mám tam gulák. Jsi z Nohemské, kámo. To je dobrý. O jo, vole. Když máš každý třetí den, když jsi měl tupat. A bum. To nemá komu, ty vole, vůbec. Byl na tréninku, ale oni chodili i s náma, ne? Ale já myslím, ty věci. Jsem si mohl zapýtat. Yeah.
mezi dvěma šuby, vole. Tady. Dobře. Oh, to bylo dlouhý. Škoda ty lidi. Yeah.
Ládom. Já vůbec nevím, vole. Nemohal. Co to má to za týky, tam všechny zabijete? Ještě, že mají takovou soupisku, ty vole. Takže máte tolik lidí, víš co, to je v pohodě. A mě zajímalo, až se vykartuješ, že to bude chytat. Tak to je poslední zápas. Jo, máte poslední. Tak se někdy dá červenou, ne? Tak se někdy dá červenou. Ale to je dobrý, jedenáctka, co vás jí jedenáctkou. Oh. To jsou poslední zápasy sezony. Holky začaly dřív, anebo mají kratší sezony. No, půjdu asi něco koupit. Tý holce, co bude, ty vole? V jehodě. A ona hrála snad za
futsal Sparty. Za určitě myslím u... Ty vole... To teď nevěc 16 nebo 17. Fakt jo. Jamila hrála, no. To je velká Spartianka, bacha na to, ty vole. Fakt jo. Z čeho? Z té lavičky. Já to zbalím a to. To už nedá. To nesměj, nesměj. Je mimo, vole. Yeah, yeah.